Tak vozidlo Škoda Kodiaq Vuitr TSI 4x4, je to vlastně nové vozidlo velitele policie. My jsme nepotřebovali pojízdnou kancelář, protože při těch zákrocích většinou velíme zvenku, ale potřebovali jsme vybavení, které vlastně to vozidlo okamžitě doveze na místo a my jsme vlastně díky tomu schopni potom ty situace dokončit. Tady vlastně zelené světlo, které označuje velitelské vozidlo na místě. Máme tady hledáček, ve míře to je řízené joystickem. Nechali jsme si tady dodělat tyhle ty nášlapy. Když se podíváte mezi přední sedačky, tak vidíte držáky na dlouhé zbraně. Tady máme středovou zástavbu. První rada vlastně, tak ta obsahuje klasicky to, co potřebujeme pro výkon služby. Dragger, drag wipe, že, na testy na drogy. Pak jsou tady COčka, detektory, že, když bychom se dostali někde třeba dýmníka a karma a podobně. Tak a ta hlavní zástavba, kterou vlastně máme za vedlovém prostoru. Díky tomu se dokážeme dostat i do prostoru, kde vlastně byla původně uložená rezerva a ten prostor jsme vlastně využili pro uložení dalšího materiálu, jako jsou beranidla, páčidla a podobně, další prostě věci, které potřebujeme na otvírání dveří. Vidíte, máme tam umístěný i klasický teleskopický žebřík. Tak, co se týká tohoto plnovýsuvu, když ho vlastně vysuneme, máme tady i takovouhle popisovací magnetickou tabuli, kde můžeme opět briefovat lidi, můžeme rozdělovat, můžeme si tady nakreslit cokoliv. Teď máme v podstatě kompletní chemii, takže v případě nějakého takovéhohle problému, kdybychom potřebovali zasahovat v chemických oblecích, jsme okamžitě schopni vyzbrojit několik lidí do chemických obleků a můžeme okamžitě ten zákrok řešit. Nemusíme čekat na nějaký support od někud. A teď, když nám potom přijede, tak nám potom jenom ty lidi jakoby dovybaví. Kužely, máme tady puky. Plus tady máme připravený balistický štít. Co se týká těch rezervních nábojů, které jsme potřebovali, jsou napáskovány v zásobnicích. Tak na závěr ty prohlídky, to je velké poděkování jak vedení policie, tak magistrátu, že nám vlastně umožnili něco takového postavit. Pro nás to je velice zásadní věc, protože díky tomu vozidlu budeme schopni ty zákroky dokončovat okamžitě a pomáhat vlastně policistům s tím vybavením, které na těch místech chybělo. A teď vlastně díky tomu vozidlu nebude se muset čekat na nějakou další podporu, ale budeme schopni ty zákroky dokončovat okamžitě a tím pomáhat jak policistům, tak především veřejnosti.